Tak, tati, tady je ten vaječný koňák. Toto trvalo, toto trvalo. Udělal jsi ho dost? Simano, tati, plnou flašku. Tak ji uvaž na ten pro vás. Vytáhneme ji sem do okýnka. Simano, tati. Udělej ještě jeden uzel. Jsem udělal dva. Tak udělej tři, jistota, jistota. Jsem udělal tři, ale řekl jsem jen dva. Tak co říkáš dva, když jsou tři? Já myslím, že když jsou tři, tak stačí říct dva. Tak já ji vytáhnu. Doktore Aspiríne, podržte mi pro jistotu ten konec. Ovšem, že ano, pane kolego, už ho držím. Opatrně, tatí. Žádný strachy, už je tady. Co mám teďko dělat já, tatí? Schovej se někam do chřoví a buď na dohled a na doslech. My počkáme, až přijde žalářník, že ano? A pak to s ním sfouknem, že ano? Já doufám. Jestli tedy má rád vaječný koňák. A proč by neměl? Leda, že by byl sražený. No to snad ne. A proč by byl sražený? Raději ho ochutnáme. To by tak scházelo, aby se srazil. A tak, není sražený? Mně se nezdá. Lízněte si taky. Je sražený? No jo, není. Leda trošičku nakyslý. A to by tedy scházelo. Pojďte to sem. Ne, nakyslý není. Možná moc sladký. Okoštujte to ještě jednou. To spíš na hosklí. Hrnáš, nestražte mě. Počkej. Vám se nezdá? Ne. Na hosklí? Ne. Ale nevím, jestli tam dost vanilky. A nebo jestli tam neměl dát ještě jiný koření. Ukažte, počkejte. Co pak? To nevím, Leda, zázvor. Co pak si dává do vaječného koňaku zázvor? A on se nedává? No to se ví, že ne. Prosím vás, zázvor. A umíte tu písničku o tom zázvor? No to se ví, že umím. Jakou vlastně? Je Žiliška k táboru nesatýte zázvor. Je Žiliška k táboru nesatýte Ježiška k táboru nese pita zázor, Ježík za ní pospícha, že jí pita rozpícha. Cože, rozpícha? Rozpícha. Tati, co tam děláte takový vyrval? Mně se zdá, doktore, že si trošku líváte. Mně se chce spát. Já vám dám spát. Já vám dám spát. Koukněte se na mě. Chceš se spát mě? Nechce. Chce. Ale nepoddám se. Vy se teď trošku vyspinkáte, ale nejdříve si zaspíváme písničku o tom... Ježiška k dávok. A tady, buďte tam ticho. Pospíchá, že jí... Tatí, co je? Poslušně hlásím, pane žalářníku,
že tu jsme oba dva v naprostém pořádku, akorát se nám chce spát, ale prosím vás, nezlobte se, už na vás nezbylo nic. No nazdar, toto ta Čulda zase vyved. Teď abych šel až za princeznou a uprosil ji, jestli se dá.